Takhle táboři, škodou z to má Oravy. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam na strašidlo, vystupuje z bážiny ševe. Pane Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážina, močárem se blíží. Jožin z bážina, вот танк, которого я убил, слева и справа по мне стрелять. Йожин с бажин, усы зубы дроуси. Йожин с бажин, ковше сае доуси. На Йожина с бажин, повыто на пару. Правильно, правильно. Платиен а полузе, прашка цветадло. Projížděl jsem jedinou cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řekl mi u Slívovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl je zde, Jožin spáží, močálem se blíží. Йожин спажин, лесницы все ближи. Йожин спажин, Йожин спажин, ковше сайер доуси. На Йожина спажин, ковше на падло. Златиен а поузе, прашква цветадло. Сейчас, ребята, сработали так, как мы должны срабатывать каждый раз. Супер. Йожина ти přivedu, nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla, prášek pěkně klesl, Jožin zvážim, už je celý den, Jožin zvážim, s močálem vrtím, Jožin zvážim, dostal se na kámen, Jožin zvážim, tady je s ním amen. Jožina jsem dohnal, už je držím johoho. No čo tam, u nás těch plusy chodí. Každé lobe, já ho prodám do zoo. Молодец, вообще хорошо. Чётенько, чётенько вообще. Выпил защиту.